Jsme tady. No kde jste? Pojďte, dělejte! Viktor Popítko, Čet, scénář, Hinek Zubičas. Co ten to dělá? Režie, vlastně pleta. Tohle není možné, já se nesmím zbláznit.
Chtěl bych být medvídkem. Chtěl bych být medvídkem a z výkladní skříně koukat se ven. Chceme 351, podnikat si na scénu, klapka kamera, jdem. Au, pořád nemáme klapku. To je jedno, točíme bez ní. Víš, chtěl bych na ty slavnosti zpět tvojí novou písničku. Jo, a proč? Chtěl bych, aby se mi všimla. Jo, a kdo? Ty jsi ale vážný kopit. Nazdar, zelenáči, nešla tudy náhodou Perchta? Kdo? Perchta z Perštejna, bílá paní. A vůbec, co je to tady za blázinec? Ty jsi taky strašidlo, nevypadáš tak. To snad není možný. Bílková se mě neprobu, Bílková se zblázní, bez toho, co jsem si jde říkat, že jsem strašidlo. Já se asi taky zblázním. Chtěl bych být medvídkem a z výkladní skříně koukat se ven. Upečeme je v kotli. Ale nechte toho, mám lepší nápad. Plácneme si. Ach jo, kde mám ten klobouk? Já jsem mohla být dobrá herečka. Kde ho jenom mám? Já jsem mohla být fakt dobrá herečka. Tady je! A tady straší! Já jsem vám to říkal všem, tobě, úplně všem. Tady na tom hradě prostě straší. Yeah.
že tady straší, scénárista měl asi pravdu a já chtěl bych být medvídkem. Chtěl bych být medvídkem a zvýkladní skříně koukat se ven. Tak, a jsou pryč. Tak honem, dělejte, už jsou pryč. Honem, dělejte, už jsou pryč. Už jsou pryč. Suchá.